Krásně, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude něco úplně jiného, na co jste zvyklí. A no, jak víte, jsem fanouškem The Sims 3, tak jsem si řekla, že bych mohla třeba natočit něco jako Let's Play, což bych u sebe nikdy nečekala, že bych natočila. Takže je to překvapující i pro mě. Ale chtěla jsem to aspoň zkusit, jaký to je, třeba mě to bude víc bavit, když si takhle u toho budu povídat třeba s váma. A nevím, no, pokud vás to bude bavit, tak bych klidně točila dál. Tohle je jen takový na zkoušku, jako kdyby jo, ok, natočím další díly, kdyby ne, nic se neděje, prostě točit to nebudu. Je to jenom prostě taková zkouška. Takže dejte vědět, jestli vás to třeba bude bavit a jestli v tom mám teda pokračovat. Tak jo, můžeme jít na to. Nad hudbu do Sims. Pořádná vymejvárna. Chceme novou hru. A dáme si třeba... Tady Sunset Valley. To vypadá se dobře. Tak, tohle si teda vyberem. Tohle si to bude se dvě hodiny nahrávat, protože tam toho mám tunu nahranýho v té hře, takže to bude asi trošku malejší. Že tam ta hudba, že se nenudíme. Takže za 10 minut se sejdeme zase, jo. Tadá! Jak je to krásné údolí, kde v Sunset Valley jsou hodní, pozorní. Ale jakože to jsem tak úplně blbý. Takže. Dneska teda se vrhneme na tvorbu simíku, protože mě to hrozně trvá, já se s tím vždycky dám hrozně záležet, abych pak vypadala jako tutově hezky. Protože já potřebuji hezký postavy, aby mě to bavilo. Super. Tak jo, jdeme tvořit domácnost, jo? Takže můžeme tvořit. Tak, ženská bude se jmenovat třeba... jak se můžeme jmenovat? Mandy. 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 Fritz. OK, to je jedno. Fanoušek Pretzlers. Tak. Ježiš, ne. No, to je jak úplně ne. Já chci nějakou kočku. Neúplnou vychrtlinu. Jako svaly mi to úplně nemusí. Jako žádný svaly, ale trošku ji jako přilepšíme tady. A nechci takovou stejratou. Tak. Třeba tak. Já si upravím si. Ty běhy pro boha, to tam teda nechci jako... Neobvyklé detaily. Nechceme. Já. Nechceme neobvyklé detaily. Tak, nějaký ksí. Teda koča. Mělo by to něco... Co to je za ryba? Ježišmarja. Já na Pinoky já nedělám. To se vylepší. Tohle dobrá hlava. Tak, oči. To ještě spravíme, Trošku veliký očiči. To je zase tak velký, ne. Tak, to jsou pěkný oči, když ten nos mě děsí. A... Kine... Potace očí.
Nic normálního. To se mi zdá normální vzdálenost očí. Nemusí si rozjíždět ani jako úplně jako něco normálního. Má tam hezké oči. Hoho! To mi připomíná sobu. Dobře, tak až tak velký jako ne, ale chci, aby měl takový velký koukadlo, takový fakt hezký. Jo, tyhle jsou takový fakt hezký, možná moc zase. To je pěkný, ne? Mně se to líbí. Obočí. To se mi celkově jako líbí, ale ještě ho spravím teda tady. Přijde jako až moc tlustý. To se mi zase jako nelíbí. Tím housenky. Ale brežně? Ano. Tady jde o pěžin. Chlapi letí. Jo, tohle by šlo. Tak je tady. Ty oči máme asi jako dobrý. Ještě ty oči jako něco trošku s tím udělat. Malečko. Jo. Taky moc. Takže to dáme trošku níž. Ježišmarja, ne. Jde jen lehce. Výška obočí. Jo. Rotace obočí. Jo. Tak. Ten nos, pro boha, něco s ním udělat. No, jak je hned hezká, že jo. No. Nos asi nechám. Pusa. To se mi teda taky moc jako nelíbí. No. To je to. To je hrozný. Nechceme Donalda. Hrozný. Asi jako nechám tohle, to jo, ale ještě trošku ke zpěvně, ne? Je to, aby se trošku smálo. Chcem trošku smějně. Jako smíjí se. Šířka už je za ní, ne? Šířka. Maličko jako takhle to být může. No. Prosím, takhle. Tak, lepšejčů namalujeme. Tohle ne. Tady dáme nějaký pěkný linky. Třeba tyhle pěkný tvářenka si myslím, že dobrá. Ty jsou moc tmavý. Ano. Perfekt. Oči, barva očí. Tohle. No, kočka. Prosím. Tak, vlasy. Vlasy. Ne. Ne. Tohle. Jsou pěkný, ale to barva se mi nelíbí. To je moc červený. Jsme tohle. Jo. Jo. To je zvonno. A to vůbec je moc červený. Až moc. Toto. Jo, to se mi líbí. Tak. Jdeme tam. Jo, tam jsme byli. Jdeme oblíkat. Co pěknýho. Vybereme. Tak, co s ní? Něco hezkýho chceme. Elegantního a zároveň takového domáckého, protože ona někam slavnostně chodit asi nebude. Nebo nevím, asi nebude. Co to to? Jsou takový stalkovský. No, to se mi úplně líbí. Tak něco jiného. Tady svetřík. Nějaký moc tlustý. Nevím, co budou mít za období. Asi pevně jara možná budou mít, tak já nevím. Čeho bylo blíž, to jsou moc letní. Co tohle, ale to vypadá co pěkně. Co je to? Je moc krátký, to se mi nelíbí. No, vidíte, že jsem velmi náročná. Tak jo, no, něco už vyber, honem. Tak já nevím, mně se nic nelíbí, to jsou hrůzní hadry.
To tohle. A kadeva, ne. Tohle. Ach jo, tak prostě něco. A košile, dobrý. Tak třeba košily. A k tomu dáme... Tak, asi jsou zase moc. Co tady tyhle ty? Tepláky. Tepláky k tomu. Jo, nejsou to tepláky. Jaký byly ten džíny? Myslím, že to tak má nějaký takový hrozně tlustý nohy, nevím proč. Není špatný, ale trošku tmavší. Vidíme, trošku teda spomíníme. Jo, to by šlo. Tak, k tomu nějaký bodky. Tohle teda fakt ne, to je hrozný. Mohl bych se k tomu hodit tohle? Nevím, uvidíme. Takový jako pohodlný bodky. No, jo, hele, říkám, že chci chodit po doma, nechci mít nic extra. Tak. Slavnostní. Nevím, Jižký zenzí. Ježíš, to bylo. Jo, ty jsou hezký, ale tam je červený. Vyzývavý, ale hezký. Boty ne. Tak tady už dáme nějaký hezčí boty. Třeba... Kozačky ne. No, holínky. Jak to bude vypadat holínka? Vidíte, jak je hezky sladěné. No. Ne. Ne, ne, ne. Tak, co k tomu? No, žabky, ty budou úplně nejlepší. Co tohle? Ale jo, to je jedno. Ona tam stejně chodit nikam nebude. My pár poslavit nebudem. Noční úbor. Ahoj. Něco normálního. Moc krátké, já bych. O, to koko. Domácí, ne? Ovečky. Mně se ovečky líbí. Ne. Tak. Třeba tohle. Tak, něco sportovního, nějakou mikču. Free Nufa. Mikču. Pěkná mikča. Uspělová, a to jenom. Co tohle k tomu? To by šlo. Nějaké bodky. Já ona taky asi nebudu moc sportovat. A tyhle k tomu budou. Jasen. Každá trochu jiná fialová, to je jedno. To tady neřeším. Tak, něco na plavání, mušle budou. Fajn. Ah. Tohle nebo tohle? Ne, takhle. Máš ho černý, jo. Černý a fialový. Jak to asi sluší? Jaký sluší? Tohle? Půjdu k tomu, že? Jo. Tak. Budem začal něco na zimu hezkýho. A mě Slaba ty, Wifa. Ty tohle. Aha, našu. Jo. To jí sekne. To se mi líbí. A něco k tomu. Jo, teplováky. Je to zase jako názy. Co třeba to? Nějaký úzký. A. To je hrozný. Mě se líbí tenhle. Jo, no tak třeba tyhle, ty boty, proč má kvůli všechno ty škaredé boty? Jaký bobič? Jo, to je úplně nejlepší, jestli to takhle z toho poleze, no tak jako, to asi ne, no tak k tomu dáme hlavně tenhle půdek. Ty dech, jo. To je sice pěkně hnusný, ale jiný asi nevyberu, protože mi všechny z toho polezou a v teniskách jsou si jako, co tyhle, jsou hezčí. No, tak jsou špičatější, no, tak jako, tady to aspoň k tomu šli víc barevně. Ne, to jsou zase ty hnusný. No, tak necháme tyhle. Vidím, že nejsem úplně nadšená. Tam jsou pěny, oděv, tam jsou byly. Toto já to nechci. Už pryč, to se mi nelíbí. Hodná, jo, hodná být může. Chceme. Kuchařka třídy. Epsi, mwah! Mwah! Oho, sluš!
nějakou rodinný typ nebo něco takového. Takže zkusíme. Dál. Nevím, rodinný typ. Ano, tak chceme ještě něco. Co bychom tam mohli dát? Co tam může být? Záhradnice roku. To je zajímavý, to se mi líbí. Tak. Celoživotní přání. Jo. Tak, oblíbený věci. Transové jste to? Chiraki, Diwa Rabina! A snědla jsem šmoulu. Ne. Nagibus Kaniye. Chukrali un latte? Aha. Tak. Mně se ti líbí fialová. Co máš ráda? No klasická odbudna. Dáme nějaký popik, ne? Máte tady popik? Popik dáme? A ráda papa štřeba. Žavý stehínka? Ne. Kreovaný losos. To by šlo. Tak a znamení budeš... Já jsem taky beran. Takže beran. Chci přidat dalšího, takže ženskou máme. Teď chci chlapa. Chci chlapa. A ten se bude jmenovat... Jak ona se jmenuje? To mě docela taky zajímalo, jak jsem to jmenovala. Víte? Já totiž nevím. Mandy? Mandy? Možná Mandy. Jmenuješ se Mandy? Kdyby se mi to laskavě načetlo. Chlap. Jo, Mandy Ficová. Takže ty se jmenuješ... Jmenuješ se jak? Set. Ježiš, to velký sní. Set smolvím, ne? Tak jediný, to se mi nelíbí. Tak se budeme jmenovat Mark. Mark Fitz. Mark a Mandy Fitzovi. Jo, ale chceme chlapa. To by bylo možná lepší. To by asi teda bylo. Nechceme farmáře. Beru jako muži. Blondiáčka teda jako nechceme. No, tady už trošku jako... Nějaký ty becáky, trošku. Jen tak lehce, zase nechci nějaký úplně umělýho. Takhle jako lehce. A to není žádná třeba sořitka. Tak. Ježiš, já musím vojít na ten klobouk, ten úplně detailní. Ten vypadá, jo. Ne, tohle teda potná jako... Už jsem velmi nespokojená, ježiš, co to je za hučky. OK, ne, tohle asi neprojde. Ale jako, roztomilý. Tak, zatím dáme tohle jen tak jako... Jo? To se změní. Tak. No to je hrný místo přeci. Tak nevím, jak to bylo nějak, jak je. To je divný. Oči. Větíme ty oči. Vypadá. No teď je se tak hrozně mladě. Ježiš. Tak je vstala na to. Tady je rozvětlený. A trošku přidáme i mimozemské očička. Jenom lehce, zase ne jako tuto, jo. Takovýho Kena. Kena nedělám. Tak. Dobře. Upravujeme mimozemských očí. Nechceme mimozemské oči. To obočí je taky... Ano, nějaké to blondiaty, to úplně hnus. Máte rty hrozně takový divný.
žerty. Kačera nechceme, znovu. Co je to? Ale jo, to by docela šlo jenom. Trošku rozšíříme. A bude to asi oka, ale to nos taky moc velký. To by šlo očka. Hnědý bych chtěl. Já chci hnědo vlastního chlapa. Tak prosím vás, hnědý. Ježíš, co je to za hnědo? Nějaký dětí. Ježíš, to obočí k tomu chlapu. No, třeba tohle. To obočí. Nemůžeme nic. Co laknu, jako. Ježíš, to je. Taky divný, tyjo. Co je to? Že je dospělý, ne? Měl by být dospělý. No, měl by dospělý, ta ženská taky. Myslím, měl by dospělý. Tím, že si teda... Vypadá, kdyby bylo 15, to mi ne. Já mám lepší obočí. Je to teda není lepší. Říkám lepší. Ne. Dobrý, a jo, dobrý. Ty vlasy. Co s tím provedem? No. Tohle, ježiš. Elektrický prop. Ježiš. Normální účes. No není normální účes. Aspoň teda ne na něm. Ježiš, ne. Co tohle? Tohle je hezky. A tak asi budeme mít Justina Bieber. Co tohle, tohle by mohlo být dobrý? To? Jo, ale hned nevypadá tak hrozně mladě. Jo, to by šlo. To jde, to jde. Co fousy, kdyby že by to třeba ho to trošku zastaršilo, nebo bude vypadat to... Fuj, to je hnus. Ne, ne, tam chlupy nechceme. Obličej, jo, tady to je. Maria, neděste mě, prosím. Kotlety? Ne, kotlety ne. Jo, tak přesně takhle to vypadá, kdybyste namalovali. No tak to ne, to ne. Jo, to je dobrý. Já. Dál. Jo, to máme. Taky máme. Tak, hadry. Tak nějaké pěkné tričko, nějaký sportovní. Víte něco normálního, svetr se sobama. Proč ve všem vypadá tak blbě? Tak volíme klasiku. No, tady dáme černý. No, prostě mi vypadá hezky. Těravý nechcu. Co tohle? Taky nabírání. Ty dobrý, ale ty boty. Zase. Děkuji na patření. Všechny tenisky, pěkný. Pěkný tenisky chceme. No, hej. Taký takový. Ty ponožky. Pro boha. Ne. Ponožky ne. Vystavujeme ho. No tak to teda ne. Hannibal Lecter. Jo, ten mu sekne. Harry Potter opět. Já si nezaboduje. No, ne, žádné náušnice. Bez ponožek. Co by to? Super. Super. Tak jo. Společenský. Ani černý sako, nemáte? Kimono. Tohle bude dobrý. Jasný, stramák. Ty boty zase. Nejdeš do lesa. Tohle. Jasný. Tak, v čem budeš spát? Myslím, že to bude nahoře pes. Jasně, že nahoře. Tak jo. A dáme mu aspoň něco na spod. Něco normálního. Tady trenérky. A nebo se vypadá ty
divné, ty chlap. A, no, to je dobrý. A ne, to ne. Ježiš, ty trikoty. Tak tím můžeš běhat s holou hrudí. Jo, mám to stejný nápad, názor. Tak v čem půjdeš běhat? Je to pravda, že na běhání? To se černý nečekaní. Jasně, to je univerzální, co je ty upnutý. Dobre, to ne teda. Hej, ty tvrťáky? Jo, to je dobrý. A zase ty buty, já nevím, co to je. A dávno zase nějaký tenisky normálně. Jak se dobře běhá. O, ty černý chci. Tyhle. Jo, to bude ono, to bude ono. Ty jsou super. Plavky, plavačky. Jo, jo, ticho tam. Plavky. Má nějaký normální plavky. Co to je hrůza? Tyhle jsou mě. Jo, to vyšlo. Tak, a něco na zimu. Já se to snažím urychlit. To se všechno vybije. To začím asi po pátý. Jste za pozdravku kupa. Ne. Ale to bude pěkná. Ne. Nebo ne. Super. Ale vypadá, že černá vypadá vždycky dobře. Ty rukavy tak to mluví. To je fóru. To tohle. Tohle. A když to je jedno, už asi, až už to mělo, ty rukavice na A. To jsou rukavice na A. To jsme nebyli kamarádi. Rukavice je ukšené, jo. Už to vypadá moc zrazně mě. Tohle z toho. To je tam dobrá, není špatná, ne? No, tak to nechám být tohle, já nevím, on má hrozně jistě nebyl ty jeho vlasy. Vlasy. Necháme nějaký dlouhečí rok. Jo, no, konečně sympatiák. Tak. Dobrý, ne? Tak, přijdeme do vlastnosti a taky chceme, aby byl teda jako hodnej. Jo. Hodnej. Genius? O jo, nebude chyták. O. Ho. Jakož budeme mít zvířátka. Ne. Všechny zvířátka. Všechny zvířátka. Tak. Perfekcionista. Jo. A budeš pečující. Ano. Tak. Počkej, ještě by to chtěla, ale jako byť ten rodinný typ, že jo, trošku. Takže něco, tak ten jeden byt nemusí. Rodinný typ se nám hodí. Jo? Rodinný typ. Tak, ten rodinu bude rodinný typ. Máš rád. Evidentně černou. Taky, jak máte něco se ženou společného, popik. A budeš jíst. Tichý zákusek, radši ne. Habáč. A budeš. To je blíženec, tak jdem blížence, kde to je. To vypadá. Jo, tady. Tak. A přidáme kočičky. Kočičky přidáme. Přidáme dvě kočičky, nebo chceme pejska. Chceme dva pejsky. Já mám tu dvou motýlku. Bude se jmenovat, tohle bude Fenka. A bude se jmenovat Bella. Třeba Belofic. To je jedno. Starýho, nechci starýho. Plemeno. Já chci něco menšího. Ježiš, tohle rožka. Takovej malej mopík. Jakož mope. No ty jsi krásný pejsák. Ježíš Maria. To je krásný pejsek, že jo. Tak. Nebudu měnit. Tvar nechceme, chceme nějaký obojek, abych jasně rozhodnul. Fenka, takže dáme někdo pak na obleček, co si,
Tady je skočka, skočku. Když ty kolačně půjdeš, ano. Tak. A ty vlastnosti budeš super pejsek. Já mám jenom super lidi a super psi. Hravá. Věrná. A přátelská. Jasně. A jedno. Tak a ještě jedno pecka. Nebudeš nikomu jednout. Ježíši Kriste, co to je? Je to tak krtek. Bak. Tak, plemeno. No tohle rozhodně ne. Co to jako má být? To se asi trochu nepovedlo. Víš, že si tady jdeme motika. New York. Ale počkej. Oči aspoň mu změním, ať má jinou barvu oči. Budeš mít třeba tady modrou. Počkej, já nechci dvě modré. Já chci jednobarevný. Oči. Jsi to co krásně koukat na... No. Když ten taky obojek. Jako vyluška. No. Tak, ano, je mrzká kostička, ty dostaneš modrou kostičku, jo? Tak, fešák. No. Vlastně si budeš taky geniální pes. Genius. Jak štěkaj. Tak, máme rodinu vytvořenou, takže ukládáme. Ukládáme, halo. Ano? Rafia. To? Jo, mami. Ale já mohla být kuchařka. We know. Jo, třeba to jedno. Tak, je blik. No a tohle už je teda celý video. Pokud teda budete chtít, abych tady v tom The Sims pokračovala v dalších videích. Třeba budeme stavět, budeme zařizovat, budeme hrát. Mě to hrozně baví, já se v tom hrozně vyžívám a fakt jako dbám na detaily v tom zařizování. Tak pokud teda chcete vidět další video, určitě dejte do komentářů vědět, jestli teda chcete, abych točila nebo ne. A já doufám, že se vám aspoň tohle video líbilo a s vámi těším zase u dalšího, mějte se krásně a ahoj!